Tak, dámy a pánové, máme tedy 26. března roku 2021, máme tedy pátek, 85. den podle gregoriánského kalendáře, jmeniny mají tedy Emanuelové a my jsme tady s panem VK a Vítkem, aby jsme se setkali a 3 hodinky poklávosli u hovorů u klávosnice. Tak, pánové, jste na chystání, zeptám se já. Ahoj Martine, zdravím tě, zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače, čtenáře Aeronetu, zdraví vás Vítek. Samozřejmě jsme nachystáni v plné pohotovosti, myslím, že máme dneska opravdu co probrat, tak to nebudeme asi zdržovat. Takže já vás vítám a přeju hezký večer a přeju hezký večer i tobě VK. Ahoj Vítku, ahoj Martine, dneska začínáme opět přesně, já jsem byl úplně přesně dokonce v předstě, že jsme něco řešili, takže se pustíme do prvního tématu, já doufám, že se vám to dneska bude líbit, že opět probereme aktuální témata, že nám od vysílání neutečete, to by bylo špatný, takže já vám přeji krásný, pěkný večer. Fajn, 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 dámy a pánové, je to vaše, a teď tedy naši hlavní protagonisté, Vítku. Můžeš. Díky, Martine. Začneme prvním tématem. Pokud nám i milí posluchači utečete, tak samozřejmě všechno budete mít archivované v záznamu na Svobodném vysílači nebo na kanále Odyssey, kam kvůli cenzuře z YouTube odcházíme. Takže pojďme na první téma. Poslanecká sněmovna schválila základní stavební pilíř kopie čínského sociálního kreditu. České občanské průkazy budou obsahovat čip s otisky prstů pro ověření očkování, testování a zdravotního stavu. Opatření je maskováno požadavkem Evropského parlamentu na zvýšení bezpečnosti letecké přepravy, ale ve skutečnosti jde o přípravu evropské legislativy na zavedení covidových pasů a sociálního kreditu. Lidé budou v blízké budoucnosti ověřovat své vakcinace naproti svým tiskům prstů. Jde v tomto případě VK o prostě nový typ občanského průkazu, takzvanou e-občanku, kterou bude vedle otisků prstů, nebo která bude vedle otisků prstů obsahovat i čip s anténou, prostě úplně stejně jako RFID technologie na NFC čipech, na platebních kartách. V podstatě je to právě tento základ toho sociálního kreditního systému. Ano, samozřejmě, to úplně přesně to, co je vlastně provozováno v Číně, kde vlastně tomu systému se říká IDEX, i když to je pouze jedna z technologií, která je nasazena v čínském sociálním systému nebo v čínském sociálním kreditu nebo v onom systému tohoto kreditu. Ta rychlost toho kopírování z Číny do České republiky je způsobena Pražským hradem. Pražský hrad je v podstatě jakýmsi akcelerátorem kopírování procesu z Číny do České republiky. A já bych to dokonce i rozšířil nejenom do České republiky, ale do celé Evropy. Protože to vlastně, co vlastně momentálně sledujeme i na české politické scéně, tak je obrovský rozkol, je to rozlom, způsobený do značné míry takzvaným pádem amerického úchopu nad Evropou, demise americké státní moci, my se k tomu ještě dneska dostaneme. A vždycky, když se hroutí některá impéria, mocenská impéria, tak ještě předtím, než dojde k tomu úplnému pádu, k té destrukci, tomu tvrdému dopadu, to znamená během té závěrečné sestupové fáze, tak dochází k mohutným otřesům v procesech řízení. Opravdu k mohutným otřesům. A společnost to může sledovat v tom, že na jedné straně se mění velice rychle události, informace. Každý den něco jiného, to znamená periodicita výměny informací se zrychluje na informační škále. To znamená, že každou chvíli je něco jiného a nemluvíme zde o změně počasí, ale o změně politických tezí. Včera bylo něco jiného, než je dnes a zítra je něco jiného, než bude pozítří. To znamená, procesy řízení se neuvěřitelným způsobem zrychlují do takové míry, až vzniká chaos. Ale pozor, byli byste na omylu, pokud byste se mysleli, že ten chaos je procesem neschopnosti řízení. Tohleto je organizovaný chaos. Chaos, který má účel. Je-li chaosem, nebo je-li účelem nějakého procesu chaos, potom takový chaos je automaticky někým řízený.
Když budete chtít prodávat konve a když budete chtít prodávat vědra a budete chtít prodávat hadice, tak založíte požár. Tím provedete urychlení procesu řízení, nastane chaos, lidé začnou běhat okolo, začnou křičet, ruce nad hlavou, hoří, hoří a okamžitě vzroste cena všech konví, cena kýblů, věder, vody, hadic, to znamená, je to organizovaný chaos. Tohle, co udělali globalčiky s virem, je úplně totéž. Založili požár a teď nabízejí předražená a brutálně terorizující opatření, která by jinak nemohla být vůbec uplatněna. Za normálních okolností byste lidem vědra, konve, hadice ani vodu neprodali. Proč? Z jakého důvodu? My nepotřebujeme. Ale... Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.